Dneska tu máme, teda dneska si postavíme baráček v Minecraftu, tak jo, jdeme na to. Tak tamhle jsem jeden baráček stavěl, tady ho ještě nemám. Vypadá docela pěkně, to je pravda. Jdeme tady pro to, odlezu ty hajdlice. Nevím, kde jsem dostal, jestli není jde díra, nebo kde jsem dostávají. Mě to je fakt zajímá, ale tohle nemůžu vyskočit. Divný byč. Hej. Jsem dostavit svůj vlastní. Ale dneska to budeme mít baráček z bariéru. Takže asi já to tady vyčistím. Tak. A když tak vyčistím tady takhle celé. Bariéra se píše ta, ale když ti chcete stopnit, jo. A samozřejmě já to mám na verzi 1.12.06. Budeme stavět náš baráček. Bariéra. Hej, to nebude, lidi, tohle nebude dobrý. Já mám takový malinký. Nobovský. Tak kdyby si jednou postavil z bariéru dům. Hej. Jej. A jo, chrám tohle vědom natáčím ostat. Za 16 minut 11. Je takhle. Samozřejmě nesmíme zapomenout na podlahu. To je blbé. Jej, to je dobré. Lidi, to není dobrý, ale no by mi takhle řekl, že je to dobrý. No ale řekl, že by to podlahu, to bude nejhezčí. Lidi, zajímalo se, jak to bude vypadat, když tam pak pryč ty bariéry. Úplně divně. Ale už jak se ty bariéry hejbou. A když tak to není žádný mod, ale je to přesně, je to fakt čítlý. Lidi. Je to hezké, lidi. No, není to hezký, ale mě se to líbí. Já když jsem poprvé hrál Minecraft, tak jsem tady to, tak jsem taky takhle blbě stavil. A pište v komentu, jestli byste chtěli pak nějakou novou, ještě další verzi z Minecraftu. Teda další z Minecraftu. Určitě píšte do komentů. No to nezapomeňte.
lidi, to doufám, že na to nezapojete. Jo, doufám, nevím, proč půjde takhle. Prosím, ale jo. Tak. To bude ještě lidi, to bude ještě zahára se dostala do toho baráku. Bylo by staví. Jej, to je hrozné. Lidi, líbí se vám to? Lidi, teď bude blbý, teď nějak, teď prší a nejde nastavit den. Zkusím cheatnout, aby nepršelo. Tady. Tak už i water. Už to nejde. Já tady to píšu, protože nevím, jak se tady mody jmenujou. Počkej, jmenuje se to water. Nevím, co s tím je, ale každopádně tohle je náš baráček. Počkej, já se takhle mám bariéry, aby jsme dělal kudy máme vchod. Tak jo, lidi, jdeme na něj. Ojej. Stý. Takže záda se dostat ven. Tak, tak. Hej, vet. Lidi, se postracovat. Jsi zbořil pár bloků a bariér. Lidi, pište do komentů, jestli se vám líbilo. Tohle by bylo u dnešního videa vše. Takže asi takže čus!